Tak, ahoj lidi, já jsem Peter a mám tu hosta XD FenomenDX. Čau, čau. Dneska si ukážeme takhle 3 pasti. Vím, že jich moc není, ale tak mohlo by to stačit. Pojď, na blbečku, tam máš diamanty. Hardware jdeme si první. No běž. Tak, jak vidíte, vzal si diamanty a teď už o tam tuď nevíde, protože před každým pistonem jsou to chestplaty a ty zapínají ty pistony a on o tam tuď nemůže vyjít. Tak, pojď ven. Tady pojď. Tak, teď si ukážeme už takový 2 starší pasti, ale pořád jsou dobrý. Tak pojď, blbečku. Tam máš dia. Vem si ho. Jak vidíte, je to na princip jako za mnou. Nemůže se ho tam teď dostat, protože tam jsou ty kaše policie a ty zapínají ty dveře. Tak pojď ven. Tak, teď další pas. To je taky hodně stará mapa, past, ale pořád je funkční. Pojď blbečku. Vem si dia. Jak vidíte, opadá se to a on padne. Dole si můžete pak postavit ještě lávu, kdyby to nebylo tak jistý, ale já jsem si ji tam dal. No a to by bylo pro dnešek všechno, možná tam dáme ještě dneska nějakou parkourovou mapu, nevím ještě. Tak děkuju, že jste se na to koukli a čau. Čau.